Chcete začít podnikat, ale stále se nemůžete rozhodnout pro žádný obor? Tak tady jsou moje čtyři typy a jeden bonusový navíc. Za prvý, začněte dělat naprosto cokoliv, protože u vašeho prvního podnikání bez tak pravděpodobně neskončíte. Za druhý, nesnažte se znovu vynalézt kolo, tedy nezačínejte podnikat v něčem novém a revolučním, co v Česku ještě nemáme. Pravděpodobně to totiž má svůj důvod. Za třetí, vzpomeňte si na to, v čem jste dobří. Jde vám psát? Tak zkuste copywriting. Umíte anglicky? Staňte se lektorem. Za čtvrté, myslete na profit versus náklady. Mít e-shop s milionovými obraty je sice krásné, ale myslete na to, že spoustu peněz kvůli skladům, zaměstnancům, maržím a tak dále vlastně nikdy neuvidíte. A bonusový tip. Nezapomeňte na marketing, protože bez něj se o vašem podnikání nikdo nedozví. Sledujte můj profil pro více tipů.